Dobrý den, jsem Bára Soukupová a vítám vás u dalšího dílu podcastu Investice do nemovitostí s Davidem Burešem. Dnes si budeme s Davidem povídat o tom, jak správně číst rozpočet přípravy nemovitostí. Davide, velká část toho, co děláme, je vlastně příprava nemovitosti tak, aby byla ve správném stavu, proto abychom ji mohli pronajímat. Já bych jenom dal malinký úvod, proč je ta příprava tak důležitá, prosím tě, Davide. Příprava je v podstatě základ úspěchu celé realizace investičního bytu. Představ si, že ten byt, když by si běžně pronajímala, tak postupně se jakoby vybydluje. A my potřebujeme ten byt posunout na správnou úroveň a tu úroveň toho bytu dlouhodobě udržovat. A ano, když tam bydlí nějaký podnájemník, tak to trošku může poničit, je potřeba něco opravit a tak dále. Proto my, když si ten byt zpátky přebíráme, opět to oddělení přípravy si to vezme na starosti a pokud je něco poškozeného nebo je potřeba něco předělat, tak to zase dostane zpátky na náklady toho podnájemníka. Cílem ale je, aby hned na tom počátku jsme si ten byt dostali do správné úrovně. Což velká část lidí má pocit, že je třeba zbytečný nebo není nutný, ale my chceme, abychom tam přitáhli ty správní podnájemníky, aby nám tam dlouho vydrželi a hlavně chceme, aby jsme za to měli taky maximum peněz. Protože když já se teď budu dívat do inzerce, tak si logicky budu vybírat byty, které se mi zdají hezký, krásný, bude se mi tomu v tom dobře bydlet a to je důvod, proč si na začátku si musíme dát práci. Takže neslyším nerad, když někdo říká, to stačí jenom uklidit a vymalovat a pojďme to rychle pronajímat. Ne, na začátku chci, aby se opravdu odvedlo kus práce a pak už právě jsme se tímhle nemuseli zaobírat mnoho dalších let. Já vždycky říkám, že potřebujeme ten byt v prémiovém stavu, abychom za něj mohli si říkat o prémiové nájemné a měli v něm prémiové podnájemní. Přesně. No a dneska si tady povídáme o tom, vlastně jak správně se dívat na rozpočet přípravy, protože právě často majitelé, někteří tady jsou rádi, že tu službu dostanou a vlastně moc tu věc neřeší, ale někteří mají tendenci trošku tak jako rýpat do toho, co jim vlastně kolegové Vojtův tým přípravy posílá. Tak co je potřeba zdůraznit a na co je potřeba se zaměřit? Důvod, proč jsme chtěli natočit tohle video, je přesně to, o čem mluvíš. Aby když někdo si teď otevře rozpočet, aby dokázal pochopit, jak vlastně to celé funguje. Na začátku je potřeba si říct, že ten rozpočet není rozpočet jednoho řemeslníka, ale je to několik subjektů. Je v tom člověk, který třeba montuje kuchyň, respektive řemeslník, který montuje kuchyň, pak někdo jiný, kdo může třeba opravovat podlahu, jiný, kdo maluje. A takhle tady můžeme teď podle konkrétního bytu mít klidně 4 nebo i 6 řemeslníků, včetně úklidu a tak dále. A my ten rozpočet sestavujeme na počátku na základě toho, že vybíráme jednotlivý řemeslníky. Rozhodně nevybíráme ty nejlevnější, které jsou na trhu. A to je dost častá věc, kdy někdo se nás ptá, ale já jsem slyšel, že tady tenhle ten pán je schopný nám to udělat za takovou a takovou cenu. My nechceme ty nejlevnější. Na tom jsme se v minulosti už hodně spálili a poučili, protože nejlevnější znamená hodně reklamací, hodně přidělávání, hodně času, který ztratíme. Tím pádem nemáme nájem, takže ve skutečnosti je to pak pro nás hrozně drahý. Takže my chceme řemeslníky, kteří jsou na nějaký střední úrovni, kteří jsou schopní s náma pracovat, neděláme nic luxusního, ale chceme, aby to bylo funkční a správně připravené. To znamená, že v takový moment my, když ten rozpočet dáváme dohromady, tak ho dáváme tak, aby to bylo realizovatelné. A pokud někdo se nás ptá, že někde viděl nějaký nacenění něčeho, ale neuvědomí si, že třeba ta kalkulace z internetu je bez DPH nebo bez dopravy, což je typický, nebo tam nejsou zahrnuty některé položky, které se automaticky musí řešit, ale není to součástí a z marketingového pohledu se to do těch prvních kalkulací nedává. Tak ty lidi, kteří na tom takhle uvažují, tak v podstatě si neuvědomují, že to je nerealizovatelný.
to, co vlastně si někde srovnají, najdou si nějakou v podstatě jenom částečnou cenu toho, co mají v té komplexní kalkulaci. Tak. Typicky se třeba zapomíná u těchto těch onlineových kalkulací na zaměření. A když si vezmeš, že ty tam potřebuješ jít s člověkem, který řeší podlahu, pak jindy, který řeší kuchyň, jindy s elektrikářem a každý si za to účtuje hodinovou sazbu, za to, že se přijde podívat, zaměří si to, naplánuje se to, tak to není o rozpočtu položek, kolik budou stát jednotlivé věci. To je o tom komplexu. No a dostaneme se teda, jsi to hezky jsi mi tam posunul, ten rozpočet tedy skládá se z jakých činností typicky? Ať jdeme trošku víc do detailu. Tak, typicky ten rozpočet je složený z částky samotných oprav, produktů, věcí, které se tam musí instalovat, následně práce, ale taky tam najdete přesně třeba dopravu, najdete tam parkování, najdete tam naši odměnu za to, že celou tu akci řešíme, kontrolujeme, skládáme, dáváme dohromady, řešíme reklamace. To znamená, je to komplex více prvků, který dohromady dělají realizaci od převzetí toho bytu do kategorie máme byt, který chceme spravovat, až poté, kdy ho můžeme předat do inzerce. Opravdu kompletně všechno. A pokud někteří klienti si to řeší po své vlastní ose, což tu a tam se stane, tak vidíme, že většinou to trvá dvakrát až třikrát tak dlouho. Ale hlavně, když pak to dostaneme, tak to stejně následně opravujeme. To znamená, vezme to další čas. Protože hodně lidí udělá mraky chyb, tohle není věc, která se dělá běžně. A my stejně těm lidem říkáme, aha, tak tady se musí znova udělat tohleto a znova předělat tohleto, protože je to tady křivý nebo špatně usazený. Jo, takže tohleto je něco, na čem si chceme dát záležet. A jsme rádi, když ten člověk tohleto chápe a nechá se tím províst od začátku do konce. Asi je důležité zdůraznit, že mě taky vlastně, že to není tak, že bychom jenom dostali rozpočet a kalkulaci a nic jsme s ním nedělali, ale my vlastně tím, že máme nějaké množství těch dodavatelů, těch řemeslníků, tak a děláme těch rekonstrukcí relativně hodně, protože máme přes 400 bytů ve správě, takže kolegové mají pořád rozdělených nějakých 20-30 bytů vlastně přesně pořád tak v akci, tak mají jasný přehled o tom, co kolik stojí a za co si ti řemeslníci mohou vlastně co tak říct. Jedna z prvních věcí je, že když Vojtův tým dostane rozpočty od daných dodavatelů, tak jdou to kompletně projít. A věci, které jsou neadekvátní, tak jim proškrtají nebo upraví. A pozor, někdy jim je upraví i tak, že jim je zvednou, protože vědí, že za danou částku to není schopný ten člověk zrealizovat. Takže někdy je to i takhle, protože my chceme, aby to bylo zrealizované dobře a ne levně. Jo, to je pozor. Ale co se týká těch věcí, tak my, když si s těma věcma pohrajeme, dáme to dokupy, tak výsledkem je dobrý realizovatelný rozpočet ve standardním čase. Protože stačí, když tam někdo dá něco, co je třeba nedostupný, a kvůli jedné věci se nám to může posunout klidně o další měsíc. A měsíc znamená ztrátu třeba 15 000 v nájmu. To nechceme. To určitě nechceme a zároveň si troufnu říct, že my chráníme toho majitele i v tom právě v té profesionalizaci těch procesů. To znamená, že máme s tím nejenom připravujeme kalkulaci pro majitele, ale zároveň vlastně potvrzujeme kalkulaci tomu řemeslníkovi, kontrolujeme ho, máme předávací protokoly, vlastně řešíme opravdu kvalitu provedení a každou reklamaci do každého detailu, protože potřebujeme ty byty mít v tom prémiovém stavu. A tím vlastně taky chráníme peníze toho majitele. Tak, dost často se setkáme s tím, že když nabíráme nového řemeslníka,
protože ty řemeslníci se musí neustále doplňovat o další a další. A hlavně máme řemeslníky na menší práce, na větší akce. U větších akcí ještě k tomu musíme přidat třeba stavební dozor. Takže se to musí správně namixovat a ve špičce máme rozdělený klidně až 40 bytů v různé fázi. To znamená, že v ten daný moment kolegové musí být schopní tohleto uřídit a musí vědět, jak jim ty jednotlivé akce navazují. A vždy každá záležitost začíná na úvod tím, že každý byt musí mít vyměněný zámek. Mm-hmm. To je v podstatě úplný start celé akce. Protože my nevíme, kdo tam předtím bydlel, jestli o to má klíče, aby nám někdo nevykradl toho nového podnájemníka, takže vždy začínáme touhletou první částí. Mm. A pak už jedou přesně ty věci, které si v té přípravě nadefinujeme. Jo, může to být malování, u kterého my se snažíme vždy jít od toho standardního penetrování až po to malování podle počtu vrstev, případně oškrábání. Někteří klienti se ptají, a proč tam zbytečně dáváte penetraci? Protože víme, že chceme, aby ta barva se neloupala, nějaký čas to vydrželo. Mm-hmm. Většina těch lidí, kteří to následně budou malovat, tak tu penetraci tam nedávají. To znamená, já potřebuju tu barvu tam udržet. Ano, jsou to další peníze na metr čtvereční, který bych mohl říct, to nepotřebuju. Ale já vím, že mi to zase dokáže prodloužit trvanlivost té barvy v tom bytě. Často taky měníme nebo doplňujeme spotřebiče do toho bytu. To je taky málo kdy si ten majitel uvědomí, že když se podívá, nevím, do e-shopu na cenu, tak ale nemá instalaci toho spotřebiče, musí ho případně sám dovést. Myslím si, že hodně často člověk zapomíná na cenu vlastního času v tomhle případě taky. Tak a já bych šel tady do konkrétního důsledku, protože občas se lidi ptají, vy mi tady nacenujete za 8 tisíc třeba pračku, která je na Alze za 6,5. A na to musíme vždycky reagovat. Tohle je cena, kterou vy si objednáte a někdy během nějakého času vám to někdo doveze. Ale my nemůžeme držet řemeslníka celý den na místě, aby čekal, až mu e-shop přiveze pračku. To znamená, on si to musí tam vyzvednout, musí si ale současně to přivízt, někde na placený parkování typicky zaparkovat auto, odníst to do toho bytu, musí to přidělat, k tomu musí dokoupit některé instalace, typicky nějaký kolínka, roháčka, všechny tyhle ty věci, aby to bylo spolehlivý, protože to většinou není součástí, anebo to není v dobré kvalitě. No a následně, když se tohle všechno připraví, tak taky musí vyzkoušet. A teď ten čas, který se s ním stráví, a případně kdyby tam našel nějaké poškození a něco nefungovalo, tak to musí vzít a zase odvíst, vzít novej a přivíst. To znamená, my potom řemeslníkovi chceme, aby to zajistil kompletně až po to, že máme to vyzkoušené. To není o tom, že si na e-shopu třeba na Alze objednám pračku, která mi přijde a bude stát 6,5. To je úplně jiný proces. Další věc, která povedli jsme se o rekonstrukcích, o náhradě spotřebičů, ale vlastně co se děje v podstatě vždycky v tom bytě, je vymalování. A tam taky můžou být rozdíly. Ty už jsi mluvil o té penetraci, ale ještě bych se zmínila o nějaké přípravě vlastně těch zdí, protože každý ten byt může být v úplně jiném stavu. Přesně tak, zejména starší byty, který se pouze přetírali, tak tam velmi často začíná oškrábání celého bytu. Ale pokud ten byt si vezmeš, tak se musí zakrývat a pokud je částečně vybavený, tak se musí zakrývat hodně. A to člověku, tomu malíři, vezme ohromné množství času. A to všechno se do té ceny musí započíst. Takže není cílem poslat levného malíře, který má pocit, že to všechno zvládne bez zakrývání a jenom tak jako narychlo. Ne, my chceme, aby to bylo v dobrý kvalitě, dobrýma barvama a aby z toho, co se na tom bytě bude dít, se nic nepoškodilo. To určitě dává smysl a finální věc, která se děje vždycky po každé přípravě, je generální úklid. Tam taky často klienti mají tendenci jako rozporovat, ježmane, tak uklidit, jako, vždyť ano, to je jako levou zadní, že jo? Občas nám někdo říká, proč úklid stojí tolik peněz a my říkáme, je potřeba rozdělit úklid a generální úklid. Generální úklid je něco, co znamená
umytí oken znamená kompletně vyčistit sprchový kout, vyřešit i třeba v troubě to vnitřní sklo, aby nebylo ušpiněné od předchozích jídel, vydrbat desku, varno, opravdu vydrbat, protože často jsou tam napálené fleky, které nejdou jinak udělat. To znamená, je tam mraky takových věcí a jenom třeba utřít prach úplně všude, v celém bytě, včetně horní části dveří, to zabere dost času. Ve chvíli, kdy je generální úklid, tak je to něco, co znamená, že byt je kompletně uklizen. Asi my se často setkáváme, že někdo řekne, dítě, já jsem tam zamet a je to čistý, nebo vytřel. To nemá nic společného s generálním úklidem. Jo, takže běžný úklid by člověku zabral 2 hodiny a nám tam ta uklízečka jede třeba 1 nebo 2 dny. To znamená, je to úplně na úroveň. A my, když to takhle připravíme, tak pak následně chceme i po těm, kdo v tom bydlí, po tom podnájemníkovi, aby nám to do stejného stavu taky na konci dal. Pokud nedá, tak my si znova to necháme uklidit naším úklidem a strhneme si to z kauce. Chceme ten byt pořád udržovat na dobrý úrovni, protože my jako prodloužená ruka toho majitele se staráme o ten jeho majetek. Tady se dostáváme vlastně k tomu, že když se na začátku zainvestuje do té přípravy, tak my pak jsme schopni vlastně získávat ten byt, udržovat v tom stejném stavu, v podstatě na náklad toho podnájemníka, protože on má povinnost nám ho vrátit v původním stavu po generálním úklidu a vymáhání. Tak a to včetně třeba revizí, plynu, typicky. To znamená, že my chceme všechny zařízení, když už to jede ten byt, tak mít pravidelně revidovaný, mít na to potvrzení, protože pokud by k něčemu došlo, tak v ten moment by nesl za to odpovědnost majitel. A respektive například by vůbec nebyla platná pojistná smlouva. Kdyby tam nebyla ta revize. Jo, a to platí jak plyn, tak elektřinu. Chceme, aby všechny takovéhle věci byly v podstatě vyřešený, potvrzený a chceme, aby to bylo v pořádku. A ještě bych se pozastavila u toho vlastně, jací jsou ti řemeslníci, ty firmičky, které s námi spolupracují. Taky tam řídíme kontrolu kvality. Tak my postupně v podstatě filtrujeme ty lidi, ty řemeslníky. Někdy je to one man show, jak se říká, to znamená jeden konkrétní člověk. Někdy je to parta 4 chlapů, takže podle toho i pak je nasazuje na různý akce. Ale jde o to, že když s náma někdo chce spolupracovat, tak my si ho na začátku hodně kontrolujeme. Hodně kontrolujeme v tom, aby pochopil náš způsob fungování a práce. A bohužel počas se zjistíme, že třeba 2/3 těch, který zkusíme jako nový, nám nevyhovují. Nevyhovují v té kvalitě nebo v dodržování termínu a musíme tyhle ty lidi z toho vyřadit. Takže my neustále zkoušíme nový, protože počet těch bytů, který řešíme, je pořád větší a větší. Ale v praxi je to o tom, že ty lidi, kteří už máme dlouhodobě a vyzkoušený, tak se na ně dneska už jsme schopni víceméně spolehnout. A to je taky důvod, že 99% všech akcí, které děláme, je v maximální spokojenosti. Ano, občas se stane někde nějaký problém, ale pokud se ten problém stane s konkrétním řemeslníkem, tak my jsme od toho, abychom toho řemeslníka vzali a on, aby na své náklady to opravil. Není to tak, že bychom řekli, pane majiteli, to se bohužel občas stává, s tím nic neuděláme. To ne, to není náš cíl. Náš cíl je, aby ten dotyčný, kdo udělá chybu, tak aby to odstranil. Takže my jsme tam v roli, kdy vlastně bráníme zájmy toho majitele a realizujeme vše tak, aby to pro něj bylo z dlouhodobého hlediska co nejvýhodnější. Myslím, že to je hodně důležité zmínit, je vlastně to, že i tady to je součást investice. Že ty vynaložené prostředky jsou opět investice, která se ale v tomto případě, bych řekla, velmi rychle vrátí díky tomu vyššímu nájmu a menším problémům při přidání a tak dále.
Ještě bych na závěr zmínila naši odměnu za tu přípravu. V současné chvíli my to máme nastavené jako 10% plus DPH z té celkové akce, která se tam řeší. A v tomhle tom je opravdu práce celého oddělení, což v tuhle chvíli už čítá 6 lidí, kdy je to od přípravy, přidělávání klíčů, přes rozpočty, kontroly, docházky na místo, ale i například analýzu toho bytu, všechno kompletně nafotit, zadat do systému. To znamená, je toho velká spousta a my ve chvíli, kdy na tomhle tom pracujeme, tak chceme, aby to od začátku do konce bylo perfektně vyřešený. A když pak dojde k tomu, že ta zakázka je ukončena a hotová a třeba za 2 měsíce si zjistí, že vlivem toho řemeslníka došlo k nějaký chybě, tak my to i u toho řemeslníka klidně po nějakým delším čase jdeme a zreklamujeme. A zase tam někdo za nás jede, někdo to řeší. Majitel nic takového řešit nemusí. V podstatě majitel tady má jedinou funkci, a to je, že my mu navrhneme, jak by to mělo vypadat a on nám to má odsouhlasit. Případně o tom si můžeme bavit, jestli tato nebo tato verze. Ale v podstatě jinak majitel do toho nemusí vůbec zasahovat. Cílem je, aby jsme to dostali do určitého standardu a majitel se o žádnou z těchto věcí nemusel starat. Ono je to kolikrát drobnost, kdy pokud majitel by si to řešil sám a někdo zjistí, že tam nejsou seřízený okna, že mu tam táhne, že nejsou seřízený dveře, že se blbě špatně zavírají. To jsou takové jako detaily, který potom toho majitele, kdyby to řešil sám, vedou k tomu, že má pocit, že kolem bytu musí pořád neustále běhat, že pořád je tam nějaká práce. A od toho je ten tým přípravy, aby tyhle ty věci zařídil. Super, děkuji moc, Davide. Dnes jsme si povídali o tom, jaké jsou aspekty přípravy, kvalitní přípravy nájemního bytu a investiční nemovitosti a také, jak správně číst rozpočet a jak chápat jeho součástí a proč je tato příprava tak důležitá. Děkujeme, že nás sledujete, děkujeme za vaši zpětnou vazbu a pokud vás naše služby zaujaly a třeba byste nám rádi dali svůj byt do správy, neváhejte nás kontaktovat. Pokud se zajímáte o investice do nemovitostí, podívejte se i na další videa zde. A pokud chcete vidět všechny naše videopodcasty, podívejte se tady.